nebudu mlčet. Čus! Já tě vítám u takového vlogu rádoby, který vlastně vlogem ani není. Takový zpestřeníčko, takový tajný projekt, co máme v práci, kde jsem. Momentálně jsem na Vysočině, máme 655M, John Deere, za sebou mám něco od Anaburgeru, ale není to jen ledajaká věc, není to ani návěs, je to vakovač, jak se to jmenuje, Budisa Bagger RT 8000+. Ano, koupili jsme vakovač, já jsem vyjížděl, kolik bylo, po 4. hodině ráno, teď je 9 hodin, já se vracím zpátky z Chotěboře, momentálně jsem před Žírcem nad Doubravou, domů to mám ještě nějakých 115-120 km plus minus, když vše dobře půjde, od rána mě tady zlobí močovina, mi to tady skákalo nějaké nízké tlaky, takže doufejme, že buď snímáč koncentrace vlastně močoviny nebo močovina. Já nevím, jak dlouho GoPro zase vydrží, každopádně kabel mám, takže ho nabiju, pak to oběhnem někde a zastavím, ukážem si to na GoPro, jak to vypadá, co to máme za zázrak. Jedu vlastně od soukromníka, Čech se jmenuje Rankov, zdravím pana Peška tímhle. A ano, budeme si vakovat sami. Tak určitě jste si všimli, kdo mě sleduje na Instagram, nikam jsem fotku nedával. Nic, máte to až teď vlastně, dneska je 23. ledna 2025. No a asi tak nějak, no. Bude to takový prostě všelijaký video, možná tam bude nějaký sestřih, rádoby uvidíme. Buď na začátku, nebo vás to čeká na konci, já nevím, jo. Těžko říct. Je nejsou o tom traktoru, převodovka, nevím jak se jmenuje. Je to prostě automat, typický ABCDE, jo. 4 skupiny, 4 násobiče, dá se to tak říct, takže něco jak Direct Drive, takže jestli to je Direct Drive, něco na ten principu, to má vlastně, tady má kolega nahrabadlo, nýbrž Krone, TCčko. Koho jsem měl pozdravit? Čau, já nevím koho, že? To je jedno, s tím tě zdravím. Blechenzí, předej mu to. Víme, o koho se jedná. Nebo ty to víš, ty napsal, já to nepamatuju, to je jedno. To jsou kluci ze serveru, nebo ze serveru. Hrajem 5M. Já jsem pářmenek směň a teďka je streamer, že? Kde se nacházíme, Sobíňov. Máme se do Ždírce asi, projet Ždírcem a já to pak vypnu a zase nabiju GoPro, protože to je ta sedmička, už to psychicky ani fyzicky nezvládá, kamera nebo baterka si nevydrží 20 minut maximálně, si musím koupit kamery nový, asi 8, 9, 10, 11, 12, 13, nevím, a nebo taky koupím jenom baterky nový, že? To je... Něco to snad natočí, doufám, že se vám to bude aspoň nějakým způsobem trochu líbit, že vám teďka znova budu do toho kecat, pak už zase ne nějakou dobu, pak zase budou jenom typovka, až zase se v mě vrátí traktor. A ojdíme. Na Vysočině je strašná zima mimochodem, jo? Tady strašná kláda, já si myslím, že umrznu. Ale pajáda jinak jako. Cesta dobrá, bude hrozná. Jsou na tom naštěstí kamionový gumy z návěsu, normálně z nějakého loftbacku. Takže hádám, že to Anaburger asi dává standardně, jo, možná to není nějaká standardka, i když je to plusko, takže asi by mohlo, jako jo. Zatím, jak jedu těch 43, zatím paráda, vůbec o tím nějakým způsobem nevím, jen pokud je třeba nějaký větší hrbolek, tak to cítím. Je to normálně do automatického závěsu, normálně na svorník. A jakože zatím dobré to je. Jo. Joši, já s tím neumím, jo? Bacha, ticho. Ja, byla klimatizace zase zapala. Já nechápu normálně, že když to nastartuje, tak je automaticky, až to je kšeft. Hej, závidím ti tiše, že nemusíš nikam jet, stojíš na místě. Že automaticky se zapne klimatizace, jako jo. Nechápu to, to je jedno. Tady máme nějaký e-best briefing k tému.
Samozřejmě se na tom bude nějaký vývoj asi dělat, že to nemá střížku, takže asi střížka nějaká bude, jo, ale to se ovidí, jakoby. Brzdí to, že mě spíš přijde, že to brzdí traktor, tady přes ten přejezd, nevím, tady ten je takovej dežo, jo, jo, teď to jako cítí, jak to skáče, tak prostě bomby, ale jako paráda zatím. Vše je dobře, jestli mám za sebou 15 kiláků, 20, 15 asi spíš. Myslím si, že parádička. Nevím, jak to bude dlouhý, jo. Nevím, vůbec nevím. Necháme to v osudu asi. To skáče, to je páč pizza. Já nevím, kdy to vidíte, dneska je 23, 24, asi ještě dneska. 20, no uvidíme. Přijdu dom, uvidíme, buď 23 nebo 24 to uvidíš. Ale neříkám, dneska je 23. Pohnem, máknem, víte, za chvíli zestříhaný, co? Když budu mluvit normálně, tak pohoda. Jinak nějaké novinky u nás v práci, nic. Jenom teda 695M, ale to jsem možná říkal nějakým to předtím videu, nevím. Jinak z techniky takhle nic nového není. Letos asi krom tady toho o ničem nevím zatím. Jo, jsme ve Štírcu, Štírec nad Dobravou. Asi letos nic. Jo, možná zase budou nějaký špajný věci. Uvidíme, ako to vyjde. Ale momentálně nic nevím. U mě nového taky v podstatě nic není. Teďka jsme 3 týdny vozili hnoje. Já jsem jezdil se svým, s návěsem velkým. Super. Včera byly znatelné motohodiny zrovna, museli jsme traktor otáhnout na tyči, protože asi stírací kroužky v motoru jsou v háji a šla voda do oleje. Takže já se Míšku asi zase dlouho mít nebudu. No už to vlastně na opravě tady toho bylo, ale bohužel se to nějakým způsobem nevyřešilo. Jo. Bohužel. Jsou to stroje, nevidíme do toho. Má to svůj nárok, nebudem to tady hanit hlavně, jo. Já nebudu taky hanit žádnou značku, nebo to. Jo, Havlíčkův Brod, Krucemburk, Zdehír, Svitavy, Pardubice, Domovina. Domov sladký domové, už se ti blížím. Dobré, nic něj je, můžeme jíst. Jinak bych tím kužel jako psel normálně, jo. To je normálka u mě. No a tady na křižovatce je furt rovně. Balby, bomby. Takže jsem v Borové, se staré podle plánu. Tady máte ten vakovač. Jo, Budisa Bagger RT 8000, hydraulická kola, 2 komory, 2,4 a 2,7. Je to normálně, jo, do automatu, vlastně táhneš jenom ty zadní kola, to si mohl všimnout, tady noha, Zdehír, zvedneš, zapříneš a pádíš. Já si myslím, že u nás budeme dodělávat nějakou tady boutku, tady nějakou střížku určitě. Jo, tady to pak vlastně zapříneš do traktoru, už to opříneš tam, aby ti to neodjelo. Kardan. Já si myslím, jako, že dobrý takhle. Vidíme, až to vyjede na plnou, polní. Pohodinka. Asi nějak tak. Zde je 655M teda, fouká tady jako kráva, zima tady taky jako kráva. No nic, pokračujeme dál. Akorát je takový už trošku větší provoz, takže já uhýbám, co to jde. Kdo jezdí s traktorem dálkový, tak to určitě zná. Prostě pokud vidím za sebou štrudl, prostě suverénně uhnu. Jo, vidím za sebou kamion,
nějaký auta, mám čas, prostě mu uhnu, nebudu ho zdržovat, je rychlejší, přece se nepotáhne za traktorem, že jo. Pojď Jinda. Co? Jednoduchý. Jo. Máčkneš a můžeš frčet. Ráno paráda, jak jsem jel, tak 4:30, tak to jestli jsem narazil na 3 auta za mnou, co mě předjeli, tak ráno vyskytnu, tak je tady klidnější. Kdo jezdí tuhle trasu, nevím, třeba řeknu Svitavy Havličku v Brod, tak to zná po ránu. Ale jako pak během dne už to houstne, ale furt jako paráda, jo. Jsem myslel třeba, že pojedou hasiči. A ono prd. Já se teda blížím ku domovu. Kolik je? 10 hodin. Počítám, že do 12. jsem doma. Pakoč drží stále. Ještě peckoš. Like. Už ho aj cítím, už jsem si asi na to tak zvykl. Už kdy jakou děuru už to poznám, že to mě odpálí závěsu. Ale furt nevím, jako, jestli to brzdí nebo ne, jo. Furt přijde, jako, že to brzdí jakoby ten traktor, ale jako já nechci plicat, že. Jak majáky mám zaplý, to jistota. Jo, mrkneš na sebe, jsi krásnej na místě. Zatím nějaký aj traktoristi na mě mávli a třeba vůbec nevím, od koho je. Jestli se jako zdraví, traktoristi mezi sebou. Málo kdy já někoho pozdravím. No, a zítra se tam repetele s osobákem, že? No se tuhle trasuje loni s traktorem. Jsme vezli ty slušovický vozy na slámu. Pohodička. Pohodinda. Poslouchá podcast i Bachelor, s Honzou z Bachelora. No tak, když stopnou radši dál, kašlu na ně. Jen kdo sledoval Bachelor Česko, by mě zajímalo, kolik nás bylo. Já jsem se koukal. Strašně se mi to líbilo. Jo, na kruháču do pravíčka. Ještě, že už tady konečně není ta objížďka, co tady byla. Teď se jezdilo tam a tak vždycky celý úplně blbě dalo objíždět, hrozný to bylo. Jo, tak ty jsi ale dobře prcnul. Já se nerad někde cpu. Mě to absolutně nebaví se nikam spát. Dík, a se stejně nedíváš. Já bych nerad někoho odřel, i když ono je to zároveň plus minus traktorem, jo, ale i tak nikdy nevíš, co proti tobě borec udělá, že? Víc tam ten, v té Fábii z vás se střelil toho borce s Kedinou tam, nebo borcov auto, že? Co tam stálo? Hodinda prostě. Vydělaný, nazdar. A jo, tohle jsou taky prekérní situace, prostě víš, co borec odbočuje, podjedeš do zprava, nevíš, co uděláš, jo? Nespat se tam, jako s traktorem, že? Jako s traktorem ti to může být jedno. Lightning Control byl ještě na tekutiná zase. Tam mám pořád, mi tam skáče, nevím proč. A tak no, jako s traktorem ti to je jedno, že? Když tam najede, co, ježišmarja, urazíš mu něco, odřeš ho, ale stojí to za hovno. Držení, blbosti kolem dokola, pak. Teda. Tady
výhoda, že ta cesta je široká, jo. Tak to je paráda. Jinak je to takový nezvyk, je takovým menším traktorem. Teda 6válec, ale je to takový nezvyk, jsem strašně nízko si připadám. Tady doleva jedem. No, a palba na Svitavy. Jinak zdravím, kdo jsou tady z okolí a znají mě. A sledují videa. Když už. Když to něco váží, traktoru se moc nechce, na to, že to má nějaký, měl by mít 155 je základ, jestli tam je nějaký IPM, no není asi, takže on má čistě jenom 155 koní. Jako má co dělat do kopečka, ale drží se statečně. Ale to je krásné. Zima, tak prdeli. Jo, přes jedu pomalu. Jo. Prostě cítím, jak to poskočí v tom závisu, a to se mně nelíbí, nejsem takový příznivec tady toho. No. Já už jsem na půl cestě doma. No a půl, 3/4 cesty mám za sebou, mě chybí do cíle nějakých 20 kiláků, 15 necelých. Vlakovač to zvládl na pohodu. Teď jsem zkoušel, jestli nejsou ložiska horky. To je takový standardně vlažný, ideální. Traktor ty kopce jako má s tím co dělat. To jsem valil teď, tak jestli jsem měl 30, 27 ty kopce některý. Já si myslím, že pohoda 8 čtverat asi s tím poradí úplně bravurně, přece jenom to je 240 kobil. Takže si ideální stav, si myslím. Tady je lítá Red Bull. Jsou asi někde venku, už tady mají sněm. No, já teda doufám, že se vám to aspoň nějakým způsobem líbilo. Že jste z toho něco měli. Jinak asi jsem se spletl, asi kola nejsou hydraulický, ale mechanický. Já furt tak na to čumím po cestě. Jo, aha. Pohodinda. No vidíš to. A nevím v něm kolem žádný jakoby hadice, takže těžko povedať, ale asi to bude teda mechanicky. Nevím, pak to prozkoumám a uvidíme. Jo, teoreticky já můžu jet vlastně tady doprava, ale tam já nepojedu, tam ta cesta je katastrofální, by se možná ještě něco z toho zesypalo. Takže mám ještě nějaký náhradní díly, tam mám na plošince, co tam vlastně bude stát obsluha. A jako ta cesta tady je katastrofální, tady je nová, ale pak to stojí jako Brutus. Takže to vezmeme tady pěkně po pěkné cestě. Tady si něco jde vidět, snad jo. A tak. Jsem zvědav, jak to pak bude vakovat, až to pojede na ostro. Každopádně a díky moc, že jste to sledovali, jste dali like, komentář, třeba nějaký odběr nebo něco. Kdybyste měli nějaké otázky ohledně toho zázraku, tak klidně do komentářů, já vám na to nějakým způsobem odpovím. A pak samozřejmě nějaký dojmy, zbýflím nějak obsluhu, co s ním pak bude jezdit v létě. Tak se o tom pak zase můžeme pobavit. Podívej se, má je bágl, má v košu. Prostě.
A teď budete mít takový chvíli bez mluvení a já to pak někdy, no, tak si to užijte a mějte se. Čau. To je sakra hezká ta trata, to.